Ahoj, já jsem Ondra z kanálu Incognito Reader. Ahoj, já jsem Evča z kanálu Knihotolky. Já jsem Jana z kanálu Jana Read Too. Ahoj, já jsem Petra z kanálu Foxy. Ahoj, já jsem Veronika z kanálu Bichličin Videoblog. Ahoj, já jsem Luboš z kanálu Luboš Panda. Všichni vás zveme ke společnému čtení, které bude zakončeno streamem. Číst budeme teď během října a začátku listopadu. A stream potom proběhne v neděli 15. listopadu od 7:30 večer. Budeme číst knížku Šikmý kostel od Karen Lednické. Příběh je postavený na skutečných událostech a mapuje osudy horníků na severní Moravě. A proč vlastně budeme číst tuhle knížku? Možná proto, že má dobré ohlasy nejen mezi čtenáři, ale i mezi recenzenty a vyjde brzy druhý díl. Ať už budete číst anebo poslouchat jako já, budeme se na vás těšit na streamu na kanálu Incognito Reader. Ahoj! Ahoj.